tento týden byl slíbený rozhovor s panem Milanem Soukupem, který se vyjádří k aktuálnímu dění ohledně chomutovského hokeje. Dobrý den, pane Soukupe, vítejte u nás ve studiu. Dobrý den. Koncem minulého měsíce dubna vyšel na webu Pirátů Chomutov článek, ve kterém klub oznamuje změnu majitele a statutárního ředitele. Před dokončením převodu akcí jste měl vést Piráty v rámci plné moci. Jaká je nyní teď s odstupem času realita? Zaznamenala daná situace nějaký vývoj? Ano, je to pravda, že dohodli jsme se na konci dubna, přesně 26. dubna jsme se dohodli, že převezmu akcie společnosti, akciové společnosti Piráti Chomutov a stanu se i předsedou zapsaného spolku Piráti Chomutov. Situace zaznamenala vývoj po měsíci a půl. Mi byla odvolána plná moc, kterou jsem vlastně do dneška řídil Piráti Chomutov. Proč nebyly provedeny změny u zapsaného spolku Piráti Chomutov a co tomu bránilo? To opravdu netuším, proč nebyly provedeny změny, protože této změně de facto nic nebránilo. Tam stačilo, aby se svolala členská schůze a proběhly ty změny, které byly naplánovány v tom dubnu. Co všechno to, co jste zmínil, znamená a bude znamenat pro chomutovský hokej? V současné době to netuším. Jako, myslím si, že je potřeba v rámci toho našeho seskupení těch podnikatelů, kteří jsme se do toho pustili vlastně a dali se dohromady a chtěli jsme a chceme do dneška zachránit chomutovský hokej, zachránit mládež vůbec, aby se tady hokej v Chomutově hrál, tak si myslím, že bude záležet na tom, jak budeme držet při sobě a jestli se dohodneme na všech těch podmínkách, principech a vlastně na té budoucnosti, protože dneska tvrdím, že se tvoří ta budoucnost chomutovského hokeje, tak jak se dohodneme a budeme vůbec vystupovat a fungovat dál. Jak vidíte budoucnost chomutovského hokeje celkově? Já jsem optimista. Jako vím, že to nebude lehké, ale cestu vidím. De facto můžeme hrát vlastně celý ty soutěže, ty mládeže, můžeme hrát na zapsaný spolek. Takže budoucnost tam je. Máme dneska skvělou mládež. Byla by škoda, kdyby vůbec jsme o tu mládež přišli, kdyby se ten hokej vyvíjel úplně někam jinam, kam nechceme. A myslím si, že v rámci toho zapsaného spolku, protože celá mládež je kompletně až po juniory na zapsaný spolek, tak myslím si, že tahle ta cesta je asi nejoptimálnější a tu budoucnost vidím velice dobrou. Já vám děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání. A určitě budeme fanoušky chomutovského hokeje informovat i nadále.